Než video začne, tak vás chtěl upozornit, že ve videu nebudou cenzurovány žádné vulgarizmy, protože si myslím, že to k hororovkám tak nějak patří. Děkuji. Já nechci. Chtěl bych to úvod, ale ještě. Chtěl by to úvod. Tak a pánové, vítejte, že jste říkal, že dneska je druhý díl z FNAF VR-ka. Před chvíli jsme natočili první díl a když jsem byl posraný jako prase, tak na velkám je docela šla, protože jsme se rozhodli, že natočíme hnedka další díl a já se teďka zkusím tu FNAF trojku. Půjdu první noc, seru vám zhluboka druhou noc, protože první dal aspoň Tom, nechci asi tu druhou upřímně. A zapomněl jsi říct, že jsi tady s Tomem! Ano, ahoj, nevím co jsi udělal, ale asi to poznáš. Doufám, že jste dali těch 177 lajků, nedali, já to vím, bude to tak 15 lajků. Já si vytvořím vole 170 účtů, i kdyby mě tam mělo stát život, jo? Já to tam dám. Tak jo, 177 lajků, protože jste minulé dali, teda Tom je dal všechny, no. Tak. Tak tady dneska máme pokračování. Jdeme z toho bát, dokud jsem trošku ve formě, půjdeme FNAF 3, první noc. Hnedka takhle ze startu. A dámy a pánové, tohle z toho by možná ze začátku mohl být první snad pořádný jumpscare v celé hře. No já teda doufám, že ne. No vlastně to máš tu trojku, že? Teď to nemusíš vyhačkat, ty až to uvidíš. Máš tam ještě to tlačítko, že? Jo, mám tam to tlačítko. Já se bojím jako prase. Ty jak to zapneš, tak budeš piči. Kam já si to jenom dokážu představit, je to děsivý jako prase. A já jsem 100% jistý, to bude děsivější než ta představa. Jak mu ten úsměv vole zklesl. Co to je? To není FNAF 3, že ne? To je FNAF 7. Ano. To mě kdyby šel do té ventilace, tak mě jumpscarna. To jde se jak tento. A tam je Freddy, vole. Je určitě to tam bylo vlastně v originále. Já jsem FNAF 3 už vůbec nehrál dlouho. A máš tam potom i to audio, že jo? Tam můžeš lákat, to můžeš teď používat. Kámo. Co to je, vole? To je nějaký potrubí, jo. Dobrý, já myslím, že to je nějaká noha jeho. Já se na tebe koukám, ale a kroky tu slyším. Jo, aby tě to nabudilo asi. Ty vole. To se ze mě fakt dělal šprdal. Co tohle? Já tu rozsvítím v té ventilace. Ano. Kam a prostě ten pocit, když si tam někdo leze vedle té ventilace. No, kam mám chuť to zkusit, ale já to nebudu. Prosím, ať tady není, vole, druhá AM, prosím, ještě dvakrát tento čas. Radši bych šel normálně tu třetí noc ve FNAF 2, vole, než tohle. I když nikdo není, vole, může... Může se přemnout na to další kamera. Hello. Tu jsou ty erory. Jo, ty erory musíš upravovat. Jo, a mně se tam stalo z ničeho nic, že mi to začalo úplně černá ta obrazovka, že ti to prostě chápeš. Na. Jo. A to nikdy nevíš, jestli tam vyskočí nebo ne. Ty vola. Prtele. Reboot all, vola. Jo, už no. Tak a teď je tmá, vola. Kámo, ty kroky jsou nepříjemný. Jsou, jak svině. Dobrý, všechno v pohodě. Hi. Kámo, mám pořád pocit, že tady, vole, je nějaká ruka nebo něco, když se na to dívám periferně. Kámo, není tady nikde, prosím. To by tu byl už, to už bych se všim. Prosím, vole. 5 AM, dělej. Fakt dělej, vole. Nejse vštipná ani trochu. Milé rád, pak půjdu FNAF 2. Nesnaším to. Já si myslím, že dneska u té FNAF 2 zůstane. Jo. Každý, oba jsme si zkusili. FNAF 3 jednou, kde není Springtrap a jako Springtrapem to asi nepotřebujem. Na tu FNAF 3, když tak uděláme speciální video, když se jim to hodně bude líbit. Jo, za 85 000 lajků. Ano, a za milion odběratelů. 6 AM, paráda. Dobrý, máš toho radost, že? Jo, velkou. Okay. Tohle už nikdy. Za 85 000 lajků teda. Ty vole! Hej, já jsem měl teďkom takovou chuť se ti tam přistrat. A to bylo úžasné. Co jsi mě udělal? Ne, holky se nebyl. Počkej, co? A tak dvojka lepší než ta trojka. Tam aspoň asi, je tam, víc se tam svítí? Nebo je to, no je to určitě trochu... se tam svítí víc. Lepší atmosféra, lepší než ta a trojka. A víš, v čem to na mě působí trochu méně děsivě? Na mě to působí méně děsivě trochu to, že furt mi přijde, že to máš dál všechno. Jo, ty šachty... u té trojky máš strašně všechno blízko, jakoby. I u té jedničky, podle mě. Já tady v tom menu, tam v těch dveří, mám nějakého zeleného králíka, který na mě mává a vypadá jako totální bedouš. Springtrap. Já nevím, jak vypadá Springtrap ve VR-ku, ale z toho popisu to docela sedí. To není Springtrap. Ne. To je cokoliv jenom ne Springtrap.
Není to ten Steve na čtyřce? Ten s tím nehrál, čem jsme se bavili před chvíli? Nevím, ale čím díl na to koukám, tak... Kámo, já se nechci otáčet, on na mě vybí... Ne... Baby! Ne, to je pičo, ty si vole odboč. A ty tu co děláš, vole? He, ty si padluj pičo do piče, vole, nebo kamale, já, vole. Ty to máš nějaký akční, mě tam ta ještě druhá noc přišla docela lehká. Freddy, do piče! A ty padluj, vole, pryč. Ježiši, jo, ten Freddy, kámo, ten tam bude tak dlouho stát, vole. Že je strašně... A bolí, běž do piče! Já ti vysvítím, vole, zorničky, pičo. Jak se ti to líbí? Ale ne, on je tady, vole! Kdo? Ta, Freddy, vole, já ho tady mám před sebou, on na mě čumí, vole. Ne, Mangle, ne, Foxy, tak, Foxy, do piče. Foxy, jo! Tak ještě teď další, no. Do piče, jdu domů. Kamo. Já nenatáčel. Dobře, dámy a pánové, stal se menší fail, já jsem byl trošku chuju a nezapl nahrávání. Kamo, škoda těch reakcí, to bylo nejlepší. Takže jdeme na to znova. To je skvělý. Takže, ruce na stůl a povězte, kdo je tady teplej. Jo, ty se ozýváš v telefonu, telefonicky můžeme taky, ano. Mhm. Jo, pohřební ústav, prosím. Mhm. Rozumím. Jo. Jen bych chtěl říct, že to mám úplně upíči. Jo, music box, aha. Můžeš nabíjet, vole, ten music box, děkuji pěkně. Dobře, já bych si s váma rád povídal, pane, ale já tady mám nějakou práci, takže prosím vás, držte piču. Hele, koktejl, já se můžu napít. Ne, dobře, radši ne. Já už to mám tak zprdele, já už to nejsem takový vystrašený. Kámo, jo, když tady někdo půjde, já ho uvidím a já po něm hodím ten papír. Wow. Masku po něm můžeš hodit. Kamo, já mám takovou chuť to zkusit, co se stane, ale to se asi vyspomne, jak to tam ty věci. Jo, to je true zase. Můžeš to zkusit v 5 AM, pokud bude chill trochu. No to vůbec, vole. Na začátku jsem to měl zkusit, i když to bys pak mohlo být taky celou hru bez toho. Já, mě chybí králík, vole. Jo, ty jsi tady. Na koučum, ty čuráku, vole, co si o sobě myslíš? A jak se tam prochádza? Dobré, počkej, papír! Já jsem to po něm hodil. Kdyby po mě vystartoval, já bych se posral. Takže ty bys měl být, vole, tady. Počkej, co Mangle? Ne, vole, Mangle ti jebu do ryti. No Mangle, tam až podruhý, já jsem ji tam neměl ani jednou. A já nevím, jak to je ve VR-ku, ale vím, že v normálním já jsem se na to díval, jak přes ní projít a to, když slyšíš nějaký zvuky velmi jako zradé, tak musíš instantně masku, protože to je Mangle a když už se ti zobrazí tam nahoře, tak už není cesty zpět a nevím, jak to je ve VR-ku. Kámo, mě chybí Chica. Jako nechybí mi, ale chybí mi na kameře. Já ti dám hello, vole. Takhle, kam já jsem kamery úplně sral. Já jsem měl rozkliklý music box, občas jsem se misklik a přepl to na jinou, ale já jsem měl jenom music box a pak jsem hlídal jenom šachty a předek. Ano. Kamu, už zaslyším Mangle, vole. A... Foxinka! Tak jo, vole, Foxy, vidíš to pití? Vidíš to pití, vole? Co to slyším? Co to vidím? Kupí hnoja? Tomáš to je! Jméno Boha! No tak to jo. Já nechci svítit, prosím! To posled... A Freddy už kráčí, vole! Co vole? Hm? Pojď vole, ne, radši nechoď, já se tě bojím. Kamo, já ne, vole, stůj! Červená, pičo, červená! Dobrý, můžeš vole, to mačkat. Co proti tobě mám vole použít, já nevím vole. A Chica! No pičo, chybí ti zopak vole, mám taky pocit. A Bonnie, dobré, ten se na mě taky nepodíval, vole. No pozem, pusinku, no pozem. Ne, nebude radši, ne. Dobré, Freddy. Dobré. Music box. Zůstaň tam, kde jsi, vole. Počkej, já po tobě něco chodím, já už tady nemám, vole, co házet, vole. Došli, vole, sorry. Můžu tento papír? Nemůžu. Hi. Ti dám hi, vole. Já tam mám Foxyho. Svič, dokud můžeš, vole. Mně se pohybuje Mangle! Jak tam kouká na mě? To tě nezávidím. Pičo, můžeš jít pryč? Jo, dobré, v pohodě, já jdu. Mně se ne... nelíbíš! Co? On prostě na mě vyběhl. Kdo? No Freddy. A žiješ? What the fuck? A jo, žiju, jakože on prostě šel do té místnosti, kde jsem já. Aha. Ne, proč zase slyším tu Mangle, vole?
Já ji zatáhám za ten její vole ocas, který já jsem tam fakt neměl ani jednou, ty vole, já jsem si ji tam nevšel vůbec nikdy. Kamo, prosím, prosím, já už nechci, vole, já nevím, co po tobě mám už hodit. Já už toho tady nemám moc, já tu mám krabici, vole, kterou ale nemůžu. Já jenom uvažuji, jestli třeba jakoby nedáváš větší motivaci tě sežrat, když po ní furt něco hlíš. Jsem černej, nemůžeš na mě. No to jako nejsi. Jo, jo, a nahrávám dokonce, jo. Super, takže teďka třetí noc. No to říkám. Těšíš se? Tak jo, tam dva, a já jdu do té třetí noci. Je tam ten králík? Jo, je tam ten králík, no tak já jdu do piče, vole. Krásný stůl, převrhnu, vole, píčo jsem Hulk. Já musím, já jdu kontrolovat, vole, všechno. Je tady ten Fox, ne počkej, ten Fox je tady vlastně. Píčo, co zas po mně chceš, už tak tady robím za tebe píču práci. Táhni. Ale už tu mám, vole, zase papíry. Mně se zase hýbe Mangle, vole. Napij ten music box. Jak? Hm, dobré, zběřel by oba dva. Fakt skvělý, vole. A Foxy, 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 Foxy. Já si to tu pošéfím. Jaj, Mangle zas na mě kuka. Kam tam Mangle, tam je furt a já ji tam neměl vůbec. Tady si nám pití, vole. Mně to padá, mně to padá. Jak se můžeš hýbat, když na tebe koukám a nehýbeš se? Ta Mango. Já ti dám hello, pičo. Hello do Albánie. Hi. No ještě ty začínej, vole. Haaa, papír! Je to, že papit. Papír! Papír. To budu muset dělat taky, ty vole. Začnu také potom na papíry. Napijem se? Dobré, už někoho slyším. Ne, zas Freddy, vole, na mě jde koukat. Zas Freddy mě chce ojebat, to je skvělý. Zas nebudu panit nějakou dobu, já ti dám high, vole, ne, na mě neskušaj, ty běž do piče, balon bojí. No ty na mě zase budeš takhle koukat, to je fakt skvělý. Počkej, jaké high, vole? Co, maska? Bolí! Jo. Furt na mě budeš koukat, jo? Tobě to nestačí, vole, že budeš pedo, jako. Pičo, jsem se teďko lekl těch dveří, vole, tady co mám. Ať nikdo nevychází z pokoje. A Foxy, vole, já ti vysvítím, vole, pe... Proč to nesvítí, dobré? Jak může být hello, vole, tady? On tu není. On tu není, ten Freddy, on tu není! On tu není! Pičo, mám pomoc, vole, 911! Ne, zas, vole, slyším Mangle. Já po tobě hodím šuter, nebo já nevím, co tu mám. Já nemůžu. Vole! Music box! Fakt, pičo mi na toto ovládání. Jo, přes to hodně na hovno. Dost často. Jo, já to musím přímo tím prstem do toho narvat. No, jakam kolikrát jsem prostě klikal mimo to a sral mě to prošlo. A Foxy, vole. Ne, žádné nebude. Já mám světlo. A body, vole. Tak, tady máš, vole. A... Mangle! Běž do piče! Kam na to Mangle se netěším, vole. Ne, čiky, vole. Čiky, pipipi. Ne, vole. Kamu, tam je ten kelímek. Co? Tam je ten hozený můj kelímek. Aha. Ona tu není. A tam je ten můj kelímek, kamu, až to uvidíš, to se posereš. Nejsi tam. Já mám 5 hodin ráno, prosím, mami. Ne, vole, Foxy, ne. A zas Freddy. Zas Freddy, vole, mě jde šikanovat. Ještě penetrová, a pejču Foxy, a teda Mangle, já nevím, růžová piča. Mm-hmm. No to vůbec. Kamo, já tu mám 2 před sebou, já tu mám 2. Jakoby nestačilo, že mám 1 prděl, vole. Jakoby to nestačilo. Ještě, to piče, nebo po vás hodím pití, vole. No, ani. Co se tu hýbe do piče, vole? To seš ty nebo já nevím. Prosím, dej tam tu 6, kurva, neumíš počítat, vole. 1 plus 5 je 6! Mám to! Děláš prdel. Ne. Jo. Kamu, tohle video je reálný, že bude bez jumpscaru. Pokud já to teďka dám znova. A to bude nuda. Dej si tu 4. noc, chceš chlap.
Dám to. Jestli dám čtvrtou noc, vole. A zas mám to. Ale kamo, já jsem se ani nesetkal z Mangl ještě a teď jdu na čtvrtou noc. Kamo, já potom je chci být první a jem už třeba. A už tam není ten králík. Za tebou. Já se těším na tu Mangl hlavně. Já jsem Mangl bojím jako prase. A já nevím, co s ním mám dělat hlavně, já jsem rád, že prostě nějak odešla. No jasno. Já jsem na ní furt svítil, já jsem furt svítil přes sebe a dělal. Já nevím, jak to je v tom normálním FNAFku, já jsem se naučil jenom, že když v tom, teda jak je to v tom VRku, já vím, že v normálním FNAFku musíš si dát masku, když slyšíš něco, nějaký ks, vole v rádiu. Jo, jo. Takže, která je to ta? Už high, jako teď? Jo. To je ten music box, je rychle jako prasa. To je poslední noc, mám pocit. Co? Ne, tam jsou potom ještě extras, to není poslední noc. Aha. Ty zvuky nejsou příjemný. Nejsou, no. Foxy, jdi do prdele! Paráda. To strašně rychle zmizím, ještě. Jo. Jaký high? Žádný high. Bože můj. Jaký haha? Jasná. Vypadni dementérem posraný. Nesnaším. Ne. Pro zase Freddy. A Bonnie, všichni tady buďte. Celá family. Vypadni. Bratové nabil. Dám se na stůl. Čika, ty vole, čus. Jasná, Freddy stále. Hej, teď by tam měli být ale ti old, ne? Ty vole, a jo? Bacha na ně. Ty tou maskou vlastně nějak musíš speciálně odehnat. On to po ní hází. Hodil se tam ten papírek, no. Jo. Mě se tam podařilo hodit kelímek, ale tam prostě stál potom. Na té zemi. Furt to bylo. Nabíj se! Bonnie? To jsem odhadnul dobře. Ty vole, Foxy je nějak blízko, ty vole, ne? Joj! Teďka Freddy tady přede mnou, vypadni. Hi, hello. Já ti dám high. Jumpscare. Já ti dám high. Jumpscare. Počkej, já nemám... Music box, dělej. Dělej. Kam ta pravá šachta vůbec nic. A je to furt na mě Mangl. Takže by mi to vadilo. Tak co je, vole? Hej, dělej! Foxe. Vypadni. Řekl jsem, vypadni, nepálí tě oči. Demente. Vole. Ty vole. Dělej! Čika. Čika. Svině, no. Nevím, jako jsem měl AM, já jsem to fakt, že to dám. Jaj, nevadí. Já půjdu ještě jednou. Dobré, to je slovo chlapa. Já si myslím. Ne, jako ta FNAF dvojka mě i baví. To nejsem jenom posraný, to mě i baví. Jo, ne asi. Ale ta trojka třeba to by mě nebavilo. No, ne asi, ta mě nebaví ani trochu. Neže z toho, že by byla nudná, ale právě naopak. Cože? Neže z toho, že by byla nudná, ale právě naopak ta trojka. No. Já si fakt nedovedu představit hrát to ještě tam s těma dementama Phantom. Ta... Zase tady někdo směje, vole balonboy. Kam já vždycky omylem přepnu kameru. Ono občas prostě přepneš kameru a omylem to nechceš, ale občas jo prostě no. To omylem uděláš. Tam přečka někdo přijde. Nechcete někdo kolu? Dáte si kolu? Jo, díky. Prodáváme. 25 korun malá, 30 korun střední a 50 korun velká. Počkej jo, aha, music box. Pan Papit už měl zájem o tu kolu. Hej, může se nabít. Kdo to je zas? Tam možná v kuchyni jenom. Hello. Já ti dám hello. Ahoj! Takže, pane Freddy, prodáváme, jak už jsem říkal, za 25, hele balonboy, za 25 korun malou, za 30 velkou a za 50, teda za 30 střední a za 50 velkou. Kterou byste si žádal? Foxy, ne. Foxy, vám to asi neprodám, vás jako úplně rád nemám. Já se omlouvám, ale mám proti vám nějaký problém. Ne, nic. Tak nic, no. Aha, já jsem přepl kameru. Čau. Kterou si žádáte? Protože vždycky, když si někdo přijde objedná, tak se respawná. Takže kolula se nechcou. Freddy. Papírek. Jo. Music box, jasná, v pohodě. Foxy. Vám to prodávat nebudu.
Jako jestli chcete popcorn, ještě někdo má, jako popcorn máme taky. Úplně stejný ceny, tak se by měl někdo zájem. Hrajeme vole funa v VR a on tady dělá marketingové tahy. No, do prdala. Demente, vypadni! Kdo tě žádal o to, ať mě jdeš zabít? Halo, Mango. Ty vole. Ona je v tobě, jakože, ne v tobě, ale... No ano, šla na mě. Jo, tady to si v piči. Tak? Jo. Nejsem. Ona je v té místnosti, tak jo. Není to někde už. Ne, jako ona na mě udělala, ne že byla v místnosti. To vidíš na videu, mě se to nechce vysvětlat, se soustředím. Prostě jak, musel jsem si dát masku a pak ona odešla. Aha. Foxy, Protože to je teprve třetí AM, čtvrtá, dobrý. Vypadni. Zase Freddy. To je ten, co mě chtěl sežrat místo toho, aby se objednal. Ahoj. Nikdo se nechce objednat, tak toho nechám, vole. Seru na vás. Real. Ty vole, Mangle, aha. Jsi to dal? Ne. Ale Freddy je přede mnou, vole, pořád. Freddy mě třeba sere hrozně moc. Už by měl jít po mně každou chvíli. Tak dá takhle do music box. Tady je někdo. Foxy. Já ti dám háj. A Freddy. Čuráku jeden, jdi do prdele. Ale mám patu AM. Já se to dám. Sviť. Nikdo. Ne, špatná kamera. Hello. Výborně. Kamo, prosím. Já jsem blízko jako prase. Sundej se. Mango, aha. Já mám tu někdo pak začal vrtat teď. Jo! Mám to pak dělat. What the hell? To je konec. To je tou barcou. Dáreček, co máme za dáreček? Co to je? Vole, to je maslo, vole, nebo? Barco mi dali máslo. Jo, Night 5. Mám jít? Můžeme natočit třetí video. Jako klidně. Tak jo. Dámy a pánové, my se s vámi loučíme v tomhle videu. Co máte napsat do komentářů? Hashtag nabídni si pití. Ano, nabídni si kolu. Nabídni si kolu. Napište na komentář, kdo chcete dokoukat až sem. Moc vám děkujeme, protože vy nás slovka fakt nikdo nedokouká, ale jste dokoukali, jste neskuteční borce. My teďka jdeme hrát Night 5 a možná pokud se povede, tak i Night 6 ve FNAF 2. Takže, dámy a pánové, bude to velký. Těšte se, nevím, kdy to vyjde, nevím ani jaký byl rozstup mezi tady těmi dvěma videi. Loučíme se s vámi, dejte like, odběr, sdílejte. Mějte se a ahoj. Čau, čau.